Takže čau čau lidi, mé jméno je TrendTV a já vás vítám u dalšího videa s názvem Reakce na vaše videa. Na Facebook jsem dával, na Facebook jsem přidal status, abyste mi posílali vaše videa a jdeme si je pustit, tak já to nebudu zdržovat a zatím. This must be love. Máme tu první video od Oxy Foxy, košice trip, ok. Trošku vzpomen. Klasicky asi nějaký sestřih z nějaký někde z něčeho. Ty krásu, potkala Expla a Momu, ty krásu bych chtěl taky. Jdu něco točit. Ty krásu, klasický sestřih prostě. Klasický sestřih. Jo, pustíme se na další. Tak jo, máme tu další video, slovenský raj a nějaký vlog, to je, tak uvidíme. Býva lidičky, my vás vítáme u dalšího vlogu a dneska jsme tady prvního vlogu, máme vlastně, to je prostě jsme teďka tady ve vlaku, v kupečku a jedeme s naší třídou, nebo ne, slovenský nějaký sestřič, nějaký zase akce, nevím proč mi furt posíláte sestři, ale tak, okej. Nebudem říct. Nějaký vlog s něčeho, no. Nějaký prostě sestřih. To asi nepotřebujeme vidět úplně. Takže my vás tady vítáme už v Česku. My jsme nechtěli natočit ve vlaku, protože jsme byli za sedmákama. Tam tak zabíjeli, prostě to fakt nešlo to natočit. My jsme si mysleli, že jsme světovali, kdy už se to točili. Ne, fakt jo. No, Oskar je nemocnej. Oskar je nemocnej, on nám chcípa. Což je neděle. Nemocný. Jsme přijeli vlastně v pátek a to jsme neměli sílu nic natočit. My jsme byli natočit. Tak unavený, my jsme přijeli. No, jasně nějaký sestřih, tak to je potká a pustíme se na další video. Tohle videa se bojím nejvíc kritizování her, ty krása, to bude nějaký drsňák, normálně bude kritizovat hry, hej. Hoši, toho se bojím. Nevím, jak může kritizovat hry, když mu není ani koukám ani 15, hlavně ke všemu toho, tak se ho pustíme a uvidíme třeba mít dobrou tvorbu. Slyšeli jste vás zvonit kanál Plugin.cz a je to u druhého random vlogu a je to se mnou bohužel Luxovec. Jo, čau, jsem tady já. Tak, už v prvních 9 sekundách se chováte jak dementi, ale to je úplně, že normální, všichni se chovají jak dementi, že? To mělký. No to je dost, že jsem z miláčko a v dnešním random vlogu budeme kritizovat nějaké random hry, takže jdeme. Jo, kámo, ty jsi jináčí, kámo, jestli se koukáš na tohle video. Kámo, nepobírám. Internet, napíšu tam třeba, když jsem várný, tak tam dám Bčko. Aha. Ten kluk vedle něj. Vypadá jako kdyby přišel z bohnic právě, jako nepochopím tady to, no. Nic, proč ne? Nebo ne, nejdřív budeme kritizovat hru Minecraft. No jo, Minecraft, kritizuj Minecraft, hlavně že tyjo, ty si to nikdy nehrál, vole, jsi malý kid, na nic, já. Takže nechám co to, se, nechám co se mě na této hře, na této hře líbí? Neomezený počet kostiček a cokoliv. A teďka, co se... Takže za první, kamo, nemáš tam omezený počet kostiček, můžeš jich mít maximálně přes nějak, já nevím, můžeš mít plný inventář kostiček, jo, ale nemůžeš jich mít nekonečno, jenom kreativu, ale tak, okej. Na tom líbí tobě. Tak mně se líbí, že tam je jakoby třeba biomy.
že je poušť, džungle, zimní biom. A co se ti naopak, co se ti nelíbí? No tak, ale mně se nelíbí, že se to Tak, hoří, tohle to je respekt, k tobě mám. Někdy jakože brutálně seká třeba. Tak to máš slavý počítač, Kamo, jestli se nesmíš normálně, tak zapadni do bohnic. A mně se zase nelíbí většinou to renderování, se to většinou seká u módu. Hoši, tak to máte asi vůbec počítač, no, já se to nemůžu. No, to by mohlo být všechno, a teď budeme kritizovat hru Internet. Co se mi na tom líbí? Neomezený, prostě celý svět, hlavně to ubírání. A co se na tom líbí tobě? Mně se líbí hlavně jako, že je to podle Minecrafta i podle GTAčka, což je takový dobrý, jakoby. Mně to přijde jakoby úplně hus. Hoši, tady všichni si pojďte kouknout na to video a normálně respekt k němu. Pustý, jakože, to jsem jakoby nikdy nehrál, ale jakože jsou tam třeba taky ty pěkný zbraně, třeba jako sniperka no, a dohromady se Dost chválení a teď jdeme na kritizování. Nelíbí se mi na tom většinou ta grafika. Kamo, nejlepší, já taky takhle budu mluvit do země, to tě všichni uslyší, kamo. Takhle do země prostě je úplně napána, že takhle se vždycky budu natáčet, takhle. No tak teď kontary jezdím, že jo, pohodka. Kamo, poradím ti radu. Jestli chceš natáčet, tak si normálně kvalitní, najdi kvalitní tvorbu. Koukni se na zahraniční youtubery a pak uvidíš. Pak je blbá noc, to vidíte. No, každopádně pustíme se na jiný video, protože tady to nemá vůbec, ale vůbec cenu. Tak jo, máme tu asi poslední videjko a já tady budu kecávat a pustíme se na to. Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dnešní téma na video bude poněkud smutné. Ano, toto jsou domácí úkoly, které postihují náš čas. Přesně jak. Ničí nám zábavu, ničí nám život, terorizují nás. Mám pro vás, teda máme 6 rád, jak je zničit. Jdeme na to. První rada. Nechoďte do školy, abyste žádné úkoly nemohli dostat. Nemám rád školy. Nechoďte do školy, ať nemáte úkoly. Kdo má úkoly rád, není náš kamarád. Co máte proti špetům? Teď my se jenom rádi učíme. Máte s tím nějaký problém? No a vidíte, nádherně nám tady hoří. Prostě nádhera. Jaj. A malá rada. Domácí úkoly hoří lépe než noviny nebo obyčejný papír. Pátá rada. Tak jo, to by asi stačilo. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, nezapomeňte sdílet. Já se s váma budu loučit u dalšího videa nebo live streamu. Čus.